Krásné ráno, krásné dopoledne, odpoledne, večer, kdykoliv nás posloucháte. Moje jméno je Adéla a budu vás provázet dnešní epizodou podcastu Timmy Talks. A se mnou je tady dneska Šimon. Ahoj Šimone. Ahoj Haděl. A Šimon je můj spolužák, nebo náš spolužák, i když o roční tak my jsme tady jedna taková velká komunita, takže Šimon je, Šimon je tady součástí týmu Akademia Brak a je tady dneska, aby představil primárně sebe, svůj projekt a taky si trošku povíme o LinkedInu, jak se dá využít pro vaše podnikání, protože Šimon je tam aktivní a ví o tom mnohem víc než já. Takže, takže, jsem nadšená, že je tady, děkuji moc Šimone, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání, těším se. Tak jo, a jdem na to. Šimone, uh, já bych na začátek tě poprosila jako každýho hosta, jestli by se trošku představil, řekl něco o sobě a tak nějak něco prostě, co chceš, aby o tobě posluchači věděli. Mm -hmm. Takže ahoj ještě jednou, já jsem Šimon. Snažím se učit podnikání, nebo učit podnikáním na Tymi Akademia Prague, jak už Áďa zmínila. Primárně se vinou marketingu, máme marketingovou agenturu, jmenujeme se Nexus Creators, kdybyste nás chtěli na Instagramu najít. A mimo to se věnuju vlastně realitnímu trhu, kde vlastně pro realitní investory typujeme nemovitosti, jsme takové jako privátní realitní makléř, tomu říkáme. A, a tak. A taky jsem hodně aktivní na LinkedInu, Instagram úplně nemusím, takže <laughs> jsem LinkedIn fanoušek. Já jestli když si čtu komentáře, tak taky si říkám, jakoby, že profilu LinkedIn. Víš, tam jsou ty, ty debaty taky jsou jo, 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 jo. jako no. je, to, je to trochu jiný. No, ob, ob, vidím no, ale... tam občas nějaké jako perličky, bych to nazval. Dají se tam taky najít, ale jo, LinkedIn, jakože dá se tam rozvinout normální debata. Tak takže... souhlasím, souhlasím. Šimone, jak jsi vůbec dostal k nám tady na tém, jak, jak vedli tvé kroky sem, co tě přimělo přidat přihlášku? Moje kroky byly hodně náhodný. Já jsem vlastně na konci čtvrtáku, nebo na konci třetí, jako jsme vlastně s kamarádem, který také jako schodu okolností studuje, tak jsme rozjížděli jako malinký e-shop. To bylo vlastně úplně první, kdy jsem se dostal do něčeho jiného než jako brigáda. Ten e-shop byl prodělečný, my jsme do toho nalili peníze. Proč přišly tam dvě odběrnávky a to bylo jako všechno. A říkal jsem si, že mě to vlastně jako baví, dělat něco jako jiného, tak jsem začal hledat, kam se jako chci teda vydat, co by mě bavilo. Podnikání mě to vlastně jako řekněme, tahle a neuvědomila jsem si to, nenazýval jsem to, chci být podnikatel, ale spíš jsem v sobě viděl, OK, chci jít jinou cestou, než jako šli ostatní třeba v mé rodině a tak. Tak jsem jako hledal, napsal jsem si do Google škola podnikání, nebo vysoká škola podnikání a po nějakém Googlení jsem prostě našel jako inovativní podnikání, tymi akademia, tak jsem koukal na ty, na ty požadavky, říkám, jo, tak to bych asi mohl zvládnout, tak to je nějaká jako příležitost, tak jsem si do toho prostě opřel. Moje motivační video bylo hrozně vtipné, když jsme si ho potom pouštili půlku, v půlce videa, nejsem vůbec slyšet, protože jsem jako nějak nevychytal zvuk. A vlastně nějak jsem jako věřil, že se sem dostanu, nějak jsem se to asi vy, vymanifestoval a nepodával jsem žádnou jinou přihlášku, prostě jsem šel all říkám si, když tak to prostě jako na druhý kolo zkusím někde jinde, ale, ale vyšlo to, jsem to každým dnem nesmírně vděčný, že tady jsem a snažím se to z toho prostě vytřískat maximum, no ale, ale vlastně ten proces toho, jak, se sem dostal, jak jsem se sem dostal, nebo jak jsem našel tu školu, tak byl hrozně random. Prostě jsem googlil. A věděl jsi, co tě tady čeká, že spousta lidí, co sem přijde z našich spolužáků, tak jsou jako, no já jsem si nic, jako potom nezjišťoval o tom oboru, nebo nezjišťoval a šel jsem jako do toho a byl to hrozně jako náraz, úplně něco jiného. A ty jsi tušil, co ti tady čeká, anebo to pro tebe taky byl úplně najednou nový svět? Když jsem to úplně poprvé našel, tak jsem netušil. Ne, ne, jako nedokázal, myslel jsem si, že jsem se to dokázal představit, nedokázal jsem se to představit. A šel jsem na den s téčkem, který mi to hodně osvětlil, hodně jsem pochopil, o čem to je, ale vlastně to plné pochopení toho, jako té metodiky, která je tady jako ražena, tak vždycky ten člověk plně pochopí, až když sem jako nastoupí a reálně si jako začne žít ty dny tady, ten začátek až po ten konec, tak to je vlastně to, kdy přichází to reální pochopení toho oboru, mi přijde. A, ale bylo to pro mě jistý jako náraz, ne, v tom stylu toho vzdělávání, a spíš, že jsem se hodně musel jako střetávat sám se sebou v z těch mm. situacích, že prostě jsem se fakt musel v nějakých věcích prostě změnit, protože jinak bych tady jako asi neobstál uh, na té tý týmové úrovni, že to jako takhle říkám. A takže tak. Je pro tebe ta dovednost té týmové spolupráce, co se tady učíme, vlastně teďka důležitá i v těch projektech? Určitě jo, Určitě jo. Vlastně v Nexusu, v té agentuře už se dostáváme do bodu, kdy budeme za chvilku jako najímat zaměstnance, jakože full timeový. A tam už nějaká ta týmovost hraje jako velkou roli a zároveň my si hodně jako razíme filozofii toho, že prostě chceme být jiná agoška, chceme fakt razit to, že z těch lidí taháme to nejlepší, že se dostávají na pozice, kde se cítí nejlepší a že jsou v práci spokojení. Takže tím se hodně inspiruju v týmy. A co se týče potom toho projektu jako v těch realitách, tak tam mám vlastně postavený tým ještě s dvěma klukama a myslím si, že jsme se jako nemohli sednout líp, že, že každý z nás zastává určitou nebo pokrývá určitou fázi toho projektu a každý z nás je silný trošku v něčem jiném a skvěle se tím jako uh, doplňujeme, což nás hrozně jako rychlýma krokama jako posouvá dopředu. Vidím to jako hrozný bonus. A myslím si, že jako pro ten budoucí život, jak osobní, tak i podnikatelský, tak je to hodně důležitý týmovost. Takže nejdůležitější z té týmovosti je empatie. Mm -hmm. Prostě pochopení druhé strany, proč se tak cítí, proč to tak chce dělat a vzání si toho druhého názoru, což mi dělalo na začátku ten problém. To bylo to, proč jsem se musel trošku změnit a přetransformovat se. Teďka už cítím, že jsem jako v tom trošku lepší, ale furt mám jako mezery. že hmm. furt mám jako před sebou dlouhou cestu. Máš pocit, že empatie něco se dá naučit? Určitě. Dá se naučit. Je to za mě jako dost náročný, protože si musíte v každém jako momentu, co kdy s někým mluvíš, jako uvědomit, OK, musím upozadit sebe, na naslouchej maximálně druhé straně. Takže je to, není to jako kdyby se učila hrát na klavír, ale je to něco, kdy musíš neustále být jako vědomá sama sebe, a neustále se jako připomínat, OK, teďka se učím naslouchat a vžívat se si do situace druhých. Teďka musím upozadit sám sebe, abych prostě dal prostor tomu druhému pro vyjádření a teda, a teda. Takže dá se to naučit stoprocentně, jenom není to, je to softový skill podle mě, mm. než hardový skill. A proto je tam taky ta jiná křivka toho učení. Když se podíváme trošku víc jako pod lupou na tvé projekty, začala bych s Nexus Creators, jak vůbec vznikl nápad na, na tenhle projekt? Tak my jsme vlastně tady s Terkou Horákovou, se kterou ten projekt děláme, tak jsme zaregistrovali nějaký jako zestupující trend jako UGC, což je User Generated Content, pro zkratku je to vlastně obsah generovaný užitel, uživatelem a produktu té značky. Vlastně na základě toho obsahu, který tady jako začínal být čím dál tím víc jako rozsáhlejší, tak jsme si řekli, OK, jsou tady tvůrci, kteří tenhle ten obsah tvoří a my bychom chtěli tenhle ten obsah jako ve velkým dávat značkám, tak jsme si jako náš úplně původní plán byl jako vyvinout platformu, kde budeme propojovat značky s těma tvůrcema, ale teď jsme se dostali do bodu, kdy jsme prostě marketingovka, kde vlastně i ten obsah točíme a tvoříme, ale zároveň máme prostě konekce na ty různí tvůrce a jsme schopni prostě dohazovat podle toho, jak to ta značka nebo jak to ten brand, ten zadavatel prostě potřebuje. A co bylo hrozně vtipný, bylo, že jsme ten projekt jako hrozně dlouhou dobu skrývali před týmem, protože jsme si říkali, jsme vymysleli fakt něco jako dobrýho. A ona to tomu jako napovídala ty situace na tom trhu, že velký marketingovky to začaly dělat vlastně kousek po tom, co přišel ten náš nápad. Takže jsme se jako i tím docela utvrdili v tom, že to je jako, dá se říct, jedinečný nápad, ale byli jsme naivní v tom, že jsme to prostě skrývali před tím týmem, protože chtěli jsme to jako vypustit, takže se bude ready, ale vlastně ve finále ten tým by nám v tom jako spíš pomohl, než uškodil. Měli mm. Jsme měli takovou jako falešnou představu, že by se to dostalo někam, kde nám to prostě jako ten nápad vezmou, ale vlastně skončilo to tak nejlíp, jak to mohlo a teďka jdeme mílovými kroky dopředu. To je asi další možná věc, co je tady důležitá na, na ty my. Vlastně vůbec uh, se naučit jako věřit tomu týmu, že, to jako nepřijde sama od sebe, nebo nikdo to neočekává. Takže, uh, takže to ráda slyším, že na to takhle reflektuješ zpětně. A um, když se zastavíme u toho UGC, já si to vůbec jako by nedokážu představit a myslím si, že možná někdo z našich posluchačů a diváků mm. jako je na tom doufám stejně jako já. V čem jsi řekl, že je toho hlavní výhoda? Co, co, proč, proč to je teďka takový velký, jaký to je? Autenticita dost často se stává, že ty UGC videa se dávají do placených reklam, protože když potom byste šli do feedu a scrollovali Joska na Instagramu, tak tam uvidíte různé příspěvky a každý třetí nebo čtvrtý příspěvek vám vyskočí nějaká reklama. A to UGC je typický v tom, že ono, i přestože že ho dáte do reklam, tak ono se chová jako úplně normální video nějakého člověka, který si koupil nějaký zajímavý produkt a teďka jako bych chce ukázat světu, protože je to vlastně přirozený poslouchat ostatní při našem nákupním rozhodování vlastně docela racionální jako chování člověka. A uh, takže v té placené a v té placený reklamě může mít ten efekt, že ten člověk potom nemá ten dne, si to skrnout dál, i přesto, že tam vidí placená propagace, tak jako by to video ho zaujme, protože tam je nějaký dobrý huk a zároveň je vidět, že to video není postavený jako prostě čistě reklama, ale že to má zaujmout i na té jako normální bázi a dostat se jako do těch pocitů toho člověka. Takže v tom bych viděl, že je ta síla. Co se týče organického obsahu, tam ta síla je v tom, že vidíte mezi všema různýma produktovýma má na těch profilech těch značek, vidíte i video, kde ten člověk reálně to používá, říká tam nějaký svoje slova, které jsou občas naskriptěné, občas nejsou. A, ale by říká vlastníma slovama názor na ten produkt, jo, že to má výhodu tady, že se to hezky používá, že to bylo hezky zabalený, že přišlo hezký psaníčko od značky a všechno tohle se potom vrývá těm lidem do paměti a když budou dělat to nákupní rozhodnutí, tak tohle to přichází nebo tak tyhle ty informace přichází v moment toho nákupního rozhodnutí, protože si člověk baví. Já jsem viděl člověka, který to propagoval, říkal, že to bylo moc hezký, že to bylo hezky zabalený a že cena odpovídá prostě jako tomu produktu. Takže já si to koupím, protože mi to řekl člověk, který vlastně, kterýmu třeba věřím, hmm. nebo něco takového. Takže by to hlavně psychologický efekt vlastně toho obsahu, jako všechno na sociálních sítích vlastně. Ta autenticita je hodně klíčová pro vaše kampaně, aby byly úspěšný. A jakýma dalšíma a ty jsi zmínil, že to říkají vlastními slovy, ale jakýma dalšíma způsobama tam tu autenticitu vlastně uchovat? Tak dost často je to tím, že ty lidi, kteří ten obsah tvoří, tak nejsou influenceři. Jsou to prostě tvůrci, kteří to tvoří z domova, kteří natáčí prostě na telefon, jsou jenom schopní to hezky sestříhat a dát tomu prostě hezky nějaký jako rámeček ale nevypadá to v žádném případě jako profesionální kampaň, jako placená reklama, jako cokoliv, protože není to influencer, je to přirozený, je to natáčení na telefon, při normálním světle, teď už se to samozřejmě ty úrovně toho UGC dostává jako vej, že lidi na to mají prostě uh, dobrý jako nástroje, mají na to kameru, ring lighty a atd. atd. Ale vlastně úplně původně to začínalo jako, jako něco přirozeného, právě protože to byly normální lidi s normálním vybavením, ty lidi neměli nic navíc, Prostě od těch normálních zákazníků, bylo to reálně ty zákazníci, kteří na to točili jako uh, ty videa. Takže to je vlastně ta hlavní síla. Celkově dohromady to dává ten koncept autenticity, že to vlastně nevypadá jako ta placená reklama nebo jako ten obsah vytvořený tou značkou. Kromě té autenticity, jaké jsou další klíčové hodnoty nebo jaký jsou další klíčové věci, které se snažíte v tom vlastně jako udržovat? Myslíš to marketingu? Jo, jo. Hmm, hodně se snažíme odrážet když děláme jako marketingový kampaně nebo spíš jako sociální sítě pro klienty, hodně co nás zajímá je proč. Proč chcete být na těch sociálních sítích? Jaký je váš cíl? Jaký jsou vaše prodejní strategie? Protože dost často se stává u marketingových agentur, že navrhnou nějaký obsah, klient řekne ano, pak se to začne postovat, klient řekne, ale mi se to nelíbí, to vlastně vůbec není to, co chceme. A obě strany jsou nešťastní, protože marketingová agentura neví, co má dělat a klient neví, co chce. Takže tam vzniká prostě komunikační šum my se vždycky na těch, kl těch, klientů už na začátku ptáme, proč ty sociální sítě chcete dělat, proč je pro vás klíčový Instagram, má to tam vaši cílovou skupinu, uh, nebo vás prostě pohltilo nějaký FOMOčko, díky kterému prostě chcete tam jako být, protože tam je konkurence, nebo chcete tam prodávat, nebo tam chcete budovat brand awareness. A na základě až teprve toho my stavíme nějaký, nějakou nabídku nebo nějaký content plán, abychom jako přesně odpovídali jako na míru toho brandu, na míru té značky, toho klienta, protože pak se přesně nestane to, že první tři měsíce se budou, uh, budeme jako oba patlat v nějaký spolupráci, která vlastně nedává obou straně smysl a může ta spolupráce prostě naběhnout od prvního měsíce jako do, do skvělých jako výsledků, takže snažíme se prostě odrážet to proč. Proč mm -hmm. by to ta firma chtěla? A vědí to ty firmy? Když se jich zeptáte, jako stává se, protože my jsme tady měli v jedné epizodě Honzu to už je Strašně dávno, na začátku našeho podcastu, ale teď se mi úplně právě vybavilo, že on tam hodně mluvil o tom, že když oni se snaží dělat marketing pro nějakou firmu, takže přijdou za nimi a vlastně se s nima snaží jako sjednotit ty cíle a že často právě ta firma ani neví, co chce. Je třeba tohle něco, s čím vy tomu klientovi taky pomáháte? Nutně nepomáháme, ale děje se to. Mm -hmm. Děje se to, že prostě firma neví, co chce a my potom přesně to jako být rozkoutá na tom, že my se snažíme co nejvíc pochopit, co oni chtějí sjednatíme si, co teda budeme dělat, ale pak to uděláme a klient není spokojený. Mm. A přesně potom se dostáváme do bodu, kdy OK nastavení, očekávání bylo asi jako špatný, nebo nevíte, co chcete. A potom se teda otázkujeme, prostě, proč se vám to nelíbilo, nebo jakým způsobem to můžeme udělat, aby se vám to líp líp, víc líbilo. Um, co je teda pro váš ten cíl, chcete víc prodávat, chcete dělat se nebo chcete bavit prostě jako diváky na základě toho potom jakoby se snažíme iterovat ten přístup k té značce a na základě toho potom jako se snažíme vést tu spolupráci, ale neřekl bych, že jim úplně jako pomáháme. To mm -hmm. My jsme prostě snažíme se vždycky to vést tak, že nejsme dodavatel nějakého obsahu, ale že jsme součást té firmy. Snažíme se působit jako takový interní marketingový tým, protože to potom dává i mnohem lepší perspektivu na ty vztahy jako nás, jako agentury a klienta jakožto nějakého jako zadavatele. A oni nás i dost často třeba pouští jako dovnitř do té firmy, že prostě dávají s náma brainstormingy, povídají si s náma, jsou, s náma jako v kontaktu. Ale nejsme tam od toho, abychom jim pomáhali nastavovat firmní strategie a KPIčka, to není naše práce. Hmm. My máme prostě podle těch KPIček plnit to zadání nebo plnit tu vizi, na který jsme se shodli, ale nejsme jako konzultantství a to bychom jim prostě radili, s čím mají co dělat a tak. Samozřejmě v rámci sociálních sítí jim pomůžeme, rádi, ale firmní kapička jsou potom něco hmm. jiného než prostě sociální sítě marketing a tak. Jak konkrétně probíhá to propojování těch firm s těma tvůrcema? Tak my jsme dlouhodobu vlastně mapovali celý ten trh, hodně jsme si mapovali ty tvůrce, na co jsou specifický, na co jsou dobrý, jaký produkty jim se dějí, jako mají hlas, jakou mají tonalitu, nějaký prostě sedí k třeba k beauty značkám, nějaký zase víc sedí prostě k outdoorovým značkám a máme vlastně zmapování ty tvůrce a prostě podle toho, jaká je to značka, tak my se zanalizujeme jejich cílovku, zanalizujeme si jejich přístup k sociálním sítím teďka a pak na základě toho vlastně vybereme toho tvůrce, protože už víme podle těch specifikací, jaký ten tvůrce by pro tu značku mohl být nejideálnější a jaký odpovídá tomu, tomu tónu hlasu, tónu voice, tomu vlastně všemu, co oni potřebují, co vlastně oni požadují od těch sociálních sítí, od, toho obsahu na ty sociální sítě. Mm -hmm. Takže takhle, prostě jenom vybíráme, máme ty, máme jako, taháme jenom za špagátky, prostě tam, kde se to jako zrovna hodí. Mm -hmm. Jaký byly největší výzvy, se kterými jste se potýkali během vlastně fungování toho projektu? Hmm. Dlouho, že nepřicházely výsledky, že vlastně ten náš produkt a ta, ta nabídka byla jako tak specifická, že lidi ještě nevěděli, že ji chtějí, mm. protože UGC byl jako trend v Americe, a, nebo no odtamtud to vlastně jako začalo a nějakou dobu trvá když se ten trend přesunek přesune k nám České republiky, takže my jsme trošku jako byli napřed předtím, než ten trend jsem jako ráně fyzicky došel a takže trošku tam byl problém s tím, že jsme stříleli trošku před zajíce jak se to tak jako říká a prostě jsme nedokázali úplně jako tu nabídku dobře jako komunikovat, nebo nedokázali jsme komunikovat, komunikovat tu urgenci, že ten trend jako přichází. Pak jsme to vlastně přetočili do toho, že děláme k tomu i sociální sítě jako marketing, jako obsah. A to už se najednou v té korelaci spolu mnohem líp prodává. Když prostě jim řeknete, my natočíme obsah a hodíme vám do toho prostě špetku tady UGC, což je jako nový trend, máme kontakty, takže pak to najednou začalo dát mnohem větší smysl. A, ale dlouho jsme si říkali, že prostě jako nepřicházejí výsledky a hodně tam vznikala taková jako frustrace, a proč vlastně ty výsledky nepřichází. A pak další výzva, která nás potkala jako o prázdninách, bylo, že nás ze, den, dne na den jako opustil náš projektový manažer. Mm -hmm. A takže práce místo tří lidí byla rozložena na dva, na mě a Terku. A bylo to jako docela náročných 14 dní, kdy jsme vlastně všechno řešili sami. A pak naštěstí jsme jako našli novou projektěčku, která je s náma doteď jsme za ní jako neskutečně vděční. Se všem nám hrozně pomáhá, ale prošli jsme si jako takovouhle věcí a i nám to dalo jako tu perspektivu, že s těma lidmi je potřeba zacházet prostě nejvíc softiácky, jak jako jde, aby se o ním jako u nás měli fakt super. Takže, takže tak. A mm -hmm. Teďka aktuálně jste teda v týmu tři. Mm, jsme dva s týmy a pak máme projektičku. Mm -hmm. mimo tu protěčku máme ještě idea makerku, to je jenom taková jako studentka, kterou máme prostě na idea making, Záměrně jsme si brali lidi, kteří třeba nemají s marketingem vůbec nic společného, aby byli schopni nám dát ten pohled toho reálného jako sledovatele těch sociálních sítí, což nám hrozně jako usnadňuje při jakoby tvoření nějakých těch konceptů, tak nám to usnadňuje, jakoby, do jakých konceptů se máme jako zabřednout, který máme nechat, který jsou třeba až moc jako náročný. A pak máme ještě stříhačku na videa, mm -hmm. abychom, takže to máme jako tak diverzifikovaný. Doufejme, že brzo by mohl přijít jako první full-time mm -hmm. prostě nějaký social media specialista, který by se staral o ty každodenní věci u těch klientů, takže to si myslím, že je za dveřma. Mm -hmm. um, když vy spolupracujete takhle vlastně s externíma lidma, nebo máte tu externí praktikačku, bylo těžký třeba vysvětlit, jak se ty projekty dělají v rámci té týmy metodiky, nebo na to jste se úplně jako by vykašlali a prostě to berete jako projekt, jako kdekoliv jinde prostě venku. My to nebereme ani jako projekt, my to bereme jako firmu, mm -hmm. Že prostě to reálně bereme jako něco, co ačkoliv tady v tými by měly být krátkodobý projekty, tak my jsme prostě narazili na něco, co vlastně má jako dlouhodobý smysl a vlastně já to vidím ve svý vizi v budoucnu prostě jako součást mého života. Takže trošku se s tím jako občas přu, jestli je to správně, jestli je to špatně, ale nechám to jako plynout. Myslím si, že jako jsme na dobrý cestě. Co týče té projekťačky, jestli jsme to s ní řešili, moc ne. Hmm. ne. Neřešili jsme s ní nějak specificky, co my děláme. Ví, že studujeme, ví, že studujeme něco jiného, než jako normální věžka. Jednou tady u nás byla se podívat, ale jinak to s ním vlastně jako nějak moc neřešíme, protože hmm. nás to jako nějak jako fyzicky neoblivňuje. Co yep. Jenom potom finance samozřejmě jsou nějak jako tolkovaný kvůli tomu družstvu, nějaký odvody a tedy ale to se jí naštěstí netýká. Takže... Mm. ta spolupráce vlastně probíhá hladce, protože tam vůbec jako nejde o to i nějak začlení do té tý, týmy prostě jo, je to... mm -hmm. jo. Jak se připravujete, a teď mi řekni, jestli střílím úplně mimo, jenom mě to tak napadlo, tato otázka. Jak se připravujete vlastně na toho full-time zaměstnance? Jestli už jako přemýšlíte třeba, jak, jak jakoby bude nová úplně struktura v té práci, jak bude jakoby ten onboarding proces, um, jestli jako by na tyhle ty věci se nějak připravujete postupně? To je skvělá otázka. To jsme jako vnukla hrozně moc myšlenek, který bychom jako měli probrat. Onboarding proces nemáme. Onboarding proces nemáme vymyšlený. Když jsme to dělali se stážistkama, tak to bylo prostě jako spontánní pokec. Jenom jsme si řekli, kdo nám nejvíc sympatický, kdo je prostě někdo, kdo jako zapadá do té naší kultury. Ale máme práci, kterou bychom tomu social media specialistovi jako dali, to už máme prostě jako nějak definovaný, ale onboarding proces ne. To je ještě něco, na co bychom si měli jako víc sednout, na co, bychom, na co bychom si měli možná i jako zjistit trošku víc teorie, protože onboarding proces už prostě zasahuje do hr a tam jako nejsme úplně jako nejlepší, a co se týče jako toho onboardingu, takže, takže tak, ale práci pro ně určitě jako máme, to se vždycky po mně najde, takže, takže tak. – Tak třeba se tady po novém roce sejdeme a budeme si povídat na téma jak přijmout zaměstnance <třeba> do firmy. – <třeba, <třeba, třeba jo. <třeba> – <třeba> jo? <třeba> Tak hodně štěstí s tím přeju, to je super. Um, Jaký bys dal ještě největší jako highlight, něco, co se vám jako opravdu povedlo, no na co jste pišný v rámci toho projektu? Hmm. Tak určitě, určitě na tu práci s těma klientama, prostě je to jako přináší to výsledky, vždycky nám to jako dělá radost. A ty krizové situace, které jsme jako vyřešili, že prostě si říkám, že tohle jsou ty situace, kde prostě 90% lidí skončí a pro jenom 10% nebo méně 10% lidí to prostě dotáhne tam, kam jako chtějí. Takže to, že jsme zvládli ty situace, protože to, že jsme se jako na to nevyprdli a to, to, že jsem se na to chtěl tolikrát vyprdnout, takový ten pocit, že prostě chceš utéct do toho problému, protože už nevidíš jiný východisko, než to, že chceš utéct, zahrabat s někam prostě hluboko pod zem a tydy nebýt vidět, tak i přesto, přesto na ten, ten pocit jsme do toho jako šli, zvládli jsme to až jsme vlastně dál a jsme tam, kde jsme, díky tomu, hodně díky tomu. Vlastně neuvědomujeme si to velmi často, že jsme tam, kde jsme kvůli právě těm jako problémům, který vznikaly a to vlastně za to jsem asi nejzděčný, no. co vám v těchto těch krizových situacích pomohlo? My navzájem, já a Terka navzájem, že prostě jsme se podrželi. Vždycky jako by tam byl minimálně jeden z nás byl ten pozitivní. Prostě já jsem chtěl utéct, Terka říkala, ne, to zvládnem. To je prostě je jako čak 14 dní nebo, nebo něco takového. A, takže vždycky ten druhý, ten druhý nás jakoby podržel, já jsem podržel Terku nebo ona mě v jako těch situacích. A hodně mě podporuje přítelkyně. Jakože to je něco, co mě drží hodně na vodou, protože vlastně to všechno dělám pro náš jako nějaký budoucí život, mm. pro naší budoucí prosperitu, takže takový jako moje světlo na konci tunelu, vždycky, když se objeví nějaký problém, tak, tak je tam ona, no, která tam vždycky jako se mnou je, takže to hra taky jako velký klíčový faktor tak v tom celém. A v <laughs> pocit jako, naproti mě prostě nesedí, a teď, teď to myslím nejlíp jak můžu, mm. že naproti mě jako nesedí 20 letý kluk, ale prostě jako muž. Děkuji. Um, takže, Um, jo, teď jsem se zasekla, ale já se zase vrátím zpátky z toho obláčku a budu se ptát. Um, Ježíš, mě teď fakt jsem se chtěla stát, promiň. Pojď. jsme highlighty. Jo, už vím. Můžeš tady zmínit nějaký zajímavý spolupráce nebo nějaký zajímavý klienty, pro který jste pracovali? Hmm, nemůžu zmínit jména, ale jeden je třeba miliardový e-shop uh, s vlasovou kosmetikou, tak pro ně děláme vlastně pravidelný obsah, staráme se jim i o reklamy, community management a teďka budeme nabírat hopefully novýho klienta, kterýho ještě ani nemůžu říct jako od je, a pak se staráme ještě o jeden profil vlastně, který, se, který pořádá after parties pro plesy. Mm -hmm. To je docela jako široký záběr. Um, je to vlastně pořád to samý, nebo vždycky se musíte o tom odvětví toho klienta, by naučit znova ty věci, co potřebujete vědět? Tak vlastně u toho velkého klienta, u té vlasové kosmetiky, to je něco, co mě absolutně míjí a my vlastně většinu těch podkladů stáváme od nich. My vlastně nemusíme nic o tom odvětví ani o těch produktech prostě vědět, protože oni nám to všechno jako sdělí. Mm. Velmi jako i příjemným způsobem dostaneme skripty, dostaneme prostě popisky. Pokud nejíme, tak se doptáme a vždycky je nám jako velmi hezky odpovězeno. My to potom můžeme hezky projektovat do těch videí, do toho obsahu. a Vlastně ani nemáme nějak jako vydefinovaný obor, kterým bychom se jako chtěli věnovat. Fyzický produkty. je asi jako by něco, na co, se ten produkt, na co se ty videa vždycky líp natáčejí, na ten obsah, ale nebojíme se jako experimentovat s ničím a nikdy to nebylo, že bychom si museli jako dostudovávat ten trh, jak funguje. Takže většinou ty firmy to mají velmi dobře podchycený, mm -hmm. oni vědí, co mají dělat, oni vědí, kde jsou, oni předají nám jenom ty informace a my jim řekneme, jak bychom to mohli zlepšit. A takhle vlastně fungujeme ve společný symbioze. Jaké jsou vaše plány do budoucna? Jak bude vypadat Nexus Creators za rok, za dva, za pět, za deset? To je, tak to se hodně liší ty roky mezi sebou. Něco si vyber. <laughs> tak já to řeknu za rok a za deset. Tak za rok už určitě budeme na ně, na, ve fázi, kdy máme prostě full time nějaký interní tým, který obstarává ty klienty a my tam působíme spíš na těch klíčových pozicích jako sales, navazování kontaktu s velkými klientama, pracování na velkých kampaních a starání se o, to, o ten tým. A za deset let máme takový jako zajímavý milník, který by pro nás byl jako za dosti učinění a to je, že kdyby nám jako přišla nabídka na stůl, že nás chce odkoupit jako nějaká velková síťová agentura, tak by to pro nás bylo jako, že Zaradostě učiní, že jsme dost velký na to, aby se nás někdo bál, tak nás chce koupit, takže se dost často jako v v marketingovým se děje, že ty marketingovky se mezi sebou jako odkupují. Mm -hmm. A působí tady jako pár velkých evropských jako síťových agentů, které mají pod sebou hrozně moc jako menších. A kdyby nám přišla nabídka od jedné jako z těch velkých na odkup, tak by to pro nás bylo jako že super, děláme dobrou práci, někdo se nás bojí, tak nás chtějí koupit. A <laughs> rozmysleli bychom si, jestli to prodáme nebo ne, ale bylo by to jako, bylo by to super milník, jako mm. míříme, no. Asi bych se jako moc hezky usmál, kdyby mi to přišlo na stůl, prostě taková <laughs> nabídka. tak budu držet palce. Děkujem. Já bych se teď posunula k tomu dalšímu projektu. A ty si říkal, že ty ta nemovitosti pro investory. Je mm vzniknou -hmm. Jak vzniknul nápad na tenhle projekt? To je to úplně nic jiného. je to úplně něco jiného. A s tou partou, se kterou to dělám teďka, tenhle ten projekt, tak nás vlastně spojuje, že do budoucna chceme vlastnit nějaký jako nemovitostní portfolio. Co se myslí nemovitostním portfoliem? budeme budem vlastnit investiční byty, domy, pozemky, které nám prostě budou pasivně generovat nějaký zisk jako měsíčně, jenom z toho, že ty nemovitosti jako vlastníme a třeba pronajímáme. Zároveň jakoby naše hodnota bude ukrytá v těch nemovitostech, které se prostě každý rok zvyšují hodnotově o 6 až 8 Nás vlastně spojovalo, že nás to zajímá a že to chceme naučit, ale nechceme být realitáci, protože je tam, jsou tam jako nějaký vstupní jako prostě školení, je to náročný časově s tak jsme si řekli, OK, tak existuje tady vlastně komunita investorů od pana Libora Váky. Libor Váka je vlastně takový realitní jako investor a hodně populizuje tohoto, nepopularizuje tohoto investování do nemovitostí. A je tam vlastně možnost pro něj dělat tenhle ten jako hunting těch nemovitostí, protože on má komunitu těch, těch investorů, kteří mají prostě obrovský peníze připravení na a jsou to investoři. A my vlastně můžeme dohazovat ty nemovitosti, ty zajímavé příležitosti, které jsou napočítané. Koukli jsme se na prohlídku, všechno jsme zajistili, pošlem jim to, oni řeknou, ano, bereme, ne, nebereme, pokud berou, tak my dostáváme provizi na základě kupní ceny. Ale vlastně ta motivace je naučit se to. Naučit mm. se to a nazbírat kapitál, což jsou vlastně ty úplně první věci, které potřebujete pro studium nemovitostního trhu, mít zkušenosti a mít peníze. Takže to je vlastně to, co nás spojilo. Mm -hmm. A jak dlouho se v tom pohybuješ, v tom odvětví nebo oboru? Jako nemovitost mě zajímají CCA jako rok, mm -hmm. že jako aktivně vnímám a pasivně jako nasávám ty informace. Co se týče toho projektu, tak se mu věnujeme tak čtyři měsíce, mm -hmm. že fakt aktivně jsme se začali vyvíjet ty systémy, podle kterých jedeme, nějaký jako interní systém, jaký nemovitosti jsou pro nás zajímavé, v jakých lokalitách, jaký procenta jako výnosový nás zajímají, jak to vyjednávat, protože to je vlastně dobrá nemovitostní investice začíná na dobrý nákupu, takže to vlastně to, to, vyjednávání je to vlastně gro úplně celého toho jako investování. A takže čtyři měsíce rozhodu jsme začali, no. Co bys poradil někomu, kdo by se do tohohle chtěl taky vrhnout? Aby si třeba připravil nebo aby na co třeba koukat, co sledovat? Trpělivost. Uh -huh. Trpělivost, protože ze za začátku nám jako, my jsme to štěstí, že se nám první nemovitosti jako povedly, že na ně byla velmi dobrá zpětná vazba, potom se teda neodkoupili, protože tam byl nějaký problém ze strany prodávajícího. Ale Trpělivost určitě, protože 99% nemovitostí, které ten člověk v tom typování najde, tak většinou neprojdou do té komunity, protože nesplňují nějaký aspekt, prostě klíčový pro ty investory. Mm -hmm. A určitě bych nešel nejdřív do toho typování, ale nejdřív do toho, jako nazbírat ty informace, navnímat ten trh, jak se prostě lišejí uh, různé jako lokality na ty nemovitosti jak se tam liší prostě prodej, jak se tam liší likvidita jako pro nájmu, co znamená, za jak dlouho prostě dokážete ten byt jako pro nájmu, když ho jako koupíte a tak dále tak dále, takže nějakou trpělivost, pokoru, to bych vlastně, to jsou asi ty nejklíčovější věci, ale zároveň určitě nějakou jako hladovost, prostě chtít neustále jakoby chtít se posouvat v tom, že ten systém k prototypování bude lepší a víc nemovitostí bude procházet a bude se to prostě jako kupit takže to mm -hmm. jsou vlastně tři klíčové věci, no. – Dokážeš říct, co jsou ty klíčové vlastnosti, nebo co jsou ty klíčové věci, co ty investory nejvíc zajímá? – Peníze. Kolik peněz jim to vynese za tu, za tu investici, kterou do toho dají. A hodně se to líší, na základě těch lokalit. Prostě pokud je to Praha, bavíme se o nižších jako procentech toho výnosu, je to většinou mezi pěti, šesti, sedmi, jakmile to jsou jako vyloučenější lokality, říkáme tomu typ investora vždycky most, takže to je ústí nad lebem most, takovýhle jako vzdálenější lokality, tam ty výnosové procenta jsou 10, 12, ty procenta, abych to upřesnil, je to, kolik procent ročně dokážete z té nemovitosti vydělat oproti kupní ceně. Uh -huh. jo, takže pokud chcete 12% z nemovitosti, která stála milion, tak musíte vydělat 120 tisíc jako čistého ročně, což je 12%. Nepočítá se do toho jako hodnota, kterou ta nemovitost nabírá každým rokem, protože uh -huh. trh nějakým způsobem funguje. Takže ty peníze, určitě ty peníze a lokalita je nějaká jako sekundární věc, jsou tam investoři, kteří mají rádi investování vždycky most, nějaký jsou prostě jako hodně safe, mají radši Prahu, velký města, kde vlastně ten výnos je zaručený, že tam bude v pohodě nájemník dlouhodobě, ale budou tam nižší procenta. A pak jsou tady investoři, kteří rádi ty nemovitosti jako vytahávají z nějakých insolvenčních problémů, nebo spíš jako exekučních problémů, že jsou na nich nějaký právní vady, tak oni to koupej, očistějí, zrekonstruují, prodají a mají na to vlastně nějaký zisk, protože ta nemovitost, jakmile je zatížena nějakou právní jako vadou, tak samozřejmě je prostě levnější, nebo Nemusí být nutně levnější, ale je tam obrovský okno pro to vyjednat si tu lepší cenu, protože to je nějaký prostě postih pro tu nemovitost a pro to budoucí fungování s ní. Mm -hmm. takže, takže tak. A kde probíhá to typování těch nemovitostí? Hmm, u nás od stolu, <laughs> ale chápu, jak se ptáš. Uh, na inzerentních portálech, může to být SRLity, Bazoš, mm. úplně jakýkoliv jako kanceláře. My vlastně jediné, co pro nás co potřebujeme, je počítač a internet zajedeme si na SRLity, koukneme, jaká je prostě průměrná cena za metr čtvrdeční v té lokalitě a hledáme nemovitosti, které jsou nějakou, nějakým způsobem pod cenou, nebo které nás prostě zajímají. A pak podle našeho jako Excelovského systému si napočítáme, za jak dlouho, kolik by nás stála rekonstrukce, jaký tam bude výnos s určitým nájmem, kolik potřebujeme vyjednat slevu, jak dlouho na to máme, jak dlouho je nemovitost na trhu. A koukáme do katastru nemovitostí hodně, jak je to, jak je to zapsání na katastru, protože jsou situace, kdy se s tím třeba nedá tolik hejbat, jaký tam je SVJčko, neboli teďka nevím, tu, tu s, SVJ, ani nevím, co to znamená, jenom vím, že to je o společenství vlastníků jednotek. Jo, společenství vlastníků jednotek, každý, každý majitel toho bytu je vlastně jeden člen SVJ a potřebujete zjistit, jaký oni jsou. Pokud jsou v pohodě, tak zjistíte, že tam můžete tu rekonstrukci a v pohodě. Pokud je to, to náročné s nimi, tak tu rekonstrukci v tom bytě nejspíš neuděláte, protože nám to neschválí. Takže takovýhle jako informace se snažíme jako vytahávat. Potom, když řešíme třeba činžovní domy, tam je to náročnější, protože musíme napočítat nějakou rekonstrukci, která se počítá podle jiných prostě tabulek nebo podle jiných jako financí. A potom musíme každou tu jednotku, která tam vznikne, napočítat separátně, takže tam je to, tam je to prostě na 2, 3, 4 měsíce řešení, než to jako vůbec jsme schopni jako zpracovat a poslat do té komunity na schválení. Takže... A to jsme u té trpělivosti. To jsme u té trpělivosti, <laughs> ano, přesně tak. Se to, hezky se to, uzavřelo. <laughs> Ty jsi říkal, že pro tebe hlavně je se na tom naučit, a máš pocit, že ty čtyři měsíce ti to jako dávají, že, že, se v tom jako posouváš tím tempem, který si představuješ? Brutálně. Já si myslím, hmm. že jako s klukama, s tím, jak jsme tři, tak každý má jakoby i trošku jiné zkušenosti. Takže kdybychom jako skombinovali, tak si myslím, že kdybychom měli peníze, tak už jako začneme do těch nemovitostí investovat prostě teďka. A už teďka jako se s těma provizema, co jako máme v budoucnu budou vyplacený, protože ty obchody ještě probíhají, tak už se prostě koukáme potom, kam ty peníze jako šoupneme, aby hmm. to prostě jako dávalo smysl řešíme i nějaký uvěrování, nebo 100% řešíme uvěrování, protože nám dává největší smysl to pracovat s cizím kapitálem, ne se svým. Takže řešíme i nějaké jako firmní struktury, jak, jak, prostě si to jako daňově optimalizovat, jak to funguje s tou firmou, a jaký jsou jako daňové úlevy, na co se dají použít a tedy Takže myslím si, že hodně jako přesahujeme i to, kdybychom... máme nějaký know-how, který bychom měli mít na to, abychom to typovali, ale myslím si, že jsme třeba o dva kroky dál, že přemýšlíme hodně jako do budoucnosti. Mm -hmm. Známe ty firmní struktury, učíme se to, bojíme se s lidmi, s právníkama, s bankéřem, aby nám řekli, jakým způsobem teda bychom tu hypotéku mohli třeba dostat do budoucna, co je pro nás nejvýhodnější a tedy a tedy. Takže učím se na tom jako brutálně. Fakt mě to baví, je to hodně jako velký kroky dopředu. To ráda slyším, to zní super. A když se teda budeme teď bavit, trošku se přesuneme na ty sociální sítě, jak tomu LinkedInu, jak jsem avizovala, k čemu ty používáš LinkedIn nejvíc? Mm, já jsem vlastně úplně původně používal Instagram, chtěl jsem tam prostě začít tvořit nějaký ten osobní brand, tak se teď říká, že je to cool, takový buzzword Uf. trošku. A co jsem zjistila na Instagramu je, že na Instagramu člověk musí dost často být někým, kdo v reálu není, aby ho ten algoritmus vzal jako někoho relevantního. Mm -hmm. Což mě vlastně na Instagramu začalo trošku štvát, protože já jsem si říkal, že já budu ještě jako pálit energii na tom, že budu přemýšlet nad tím, co dám na sociální sítě, aby to korelovalo s tím, co jsem tam dal týden předtím. Tak jsem si řekl, tak LinkedIn je pro mě vlastně jako perfektní, protože tam můžu psát, co chci, kdy chci, proč chci. Protože tam ty lidi, vlastně, pokud se podíváte na velkou škálu, jako těch lidí, kteří tam působí, tak oni mají vybudovaný osobní brny a to, že jsou prostě oni. Že jsou prostě autentický, má nějaký styl, kterým jako píšou, protože jsou to oni. A to mě vlastně jako na tom nejvíc baví. Takže píšu tam nějaké příspěvky, sdílím know-how, co se prostě učím na té cestě. A zároveň je to velmi, velmi kvalitní nástroj na hledání jako potenciálních zákazníků. Takže vlastně dvě, dvě, dva způsoby nebo dvě cesty, jak ho využívám, je sdílení a hledání. Mm -hmm. Stalo se někdy, že někdo přes LinkedIn nabídnu práci? Mm, jo, <laughs> často se to stává nějaký multilevel, prostě přijde jako nabídka, vyplnit tam ten dotazník, nebo dobrý den, Šimon, ještě takový to jako, ta, ta robotická message, a ani jako tak to mě vždycky pobaví, rád na to odpovídám, nějakým jako vtipným komentářem. A jo, přicházej, je to nějaký multilevel nebo do realitních kanceláří, prostě tam jako se ten nábor dělá jako full, takže ale mě, mě, nikdy nepřišlo něco, by mě jako fakt zaujalo. Kdyby si řekl wow, tak když mi přišla nabídka na tohle, tak to už znamená, že třeba jako jsem v něčem, jako, nebo že mě lidi vnímají, že jsem v něčem dobrý, tak to se ještě nestalo, na to ještě stále čekám. To přijde. Ale jo, jo, jo velmi brzy. Ale uh, nevím, jak tam chodí takový ty jako vtipnější nabídky práce. No. Odkud ty sbíráš inspirace na ty příspěvky na LinkedIn? Hmm, určitě od Terky Horákový, se kterou děláme Nexus, tam má hezké příspěvky, ale vždycky se snažím to psát tak, jak to cítím. Vždycky jako vyhlídnu si třeba nějaký téma, ale kouknu jenom na to téma a jak se o něm, nebo spíše se o něm mluví, a pak na základě toho vytvořím nějaký příspěvek podle sebe s nějakým svým náhledem, s nějakým třeba svým podložením, jako nějakou teorií, nebo s tím, jak jsem to zažil v praxi. Ale nikdy se jako moc inspiru jako tím stylem toho psaní, protože to je to, co by mi potom bralo tu autenticitu, kterou si chci zachovat prostě na tom LinkedInu, co mě jako nejvíc vlastně baví na té platformě. Mm -hmm. Ty jsi říkal, že, tam, že, to, by, že to používáš vlastně k tomu, aby jsi si hledal klienty. A um, koho tak na LinkedInu jako sleduješ, kdo tě baví? Jsou to ty tvoji potenciální klienti, anebo je to třeba někdo, kdo se zabývá taky jako, že dává třeba typy o podnikání? Co tě, co tě na tom baví? Hm, já si na LinkedInu jako záměrně nikoho nesledu, že prostě mm -hmm. ne, není tam nikdo, kdo by, na koho by, na jehož profil bych záměrně chodil pro nějaký know-how, protože vlastně každý příspěvek mi něco dá. Takže já nemusím sledovat specifický lidi, protože každý příspěvek na tom LinkedInu pro mě ně něco znamená, něco si z toho vezmu, přečtu si komentáře, a zapíšu si to do poznámek a jsem v pohodě. Takže není tam vlastně nikdo, kdo by mi jako vystupoval z toho davu, prostě, že jednou sdílí, jeden týden sdílí zajímavý nouho, prostě ještě pán Hlinka, který vlastní editý, druhý týden prostě mi tam přistane příspěvek od Alexe Hormozyho, což americký podnikatel. Takže vždycky si vezmu něco, ale není tam nikdo, za kým bych záměrně chodil. Mm -hmm. Asi. Co by si poradil někomu, kdo třeba LinkedIn nemá, anebo ho i má, ale nevyužívá ho aktivně, jako co bys mu poradil, aby aby se do toho dostal? Ať se ho jako založí a prostě jenom kouká, snaží se jako na, na nějak jako tu platformu, protože ona je, pokud ji chcete používat jako velmi, pokud ji chcete použít jako sporadicky tak je hrozně jednoduchá, pokud ji chcete jako používat nějak jako do, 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 hloubky a víc, tak je složitější trošku, protože tam ten algoritmus funguje jako jinak než na Instagramu, ale určitě prostě, co já rád říkám, jakýkoliv sociální sítě, prostě si ji založte a jenom koukejte na to, na to jak volna funguje, co se tam objevuje, na co lidi reagují, jakým způsobem na to reagují, co vyvolává ty velké reakce a, a, o čem je třeba dobrý psát. Takže jenom prostě navnímat tu platformu i spoustě lidí, s kterými jsem vlastně na to téma jako hovořil nebo si volal, tak jsem jim říkal, dej si týden a jenom prostě scroll a koukej, co se tam děje. Jo, ono i ten algoritmus navnímá trošku víc, co, co tomu člověku líbí a na základě toho potom začne doručovat nějaký jako relevantnější obsah pro toho člověka. A pak do detailu bychom se mohli pobavit nějak jako i třeba se mnou na Instagramu můžete napsat a, a tam bych dal nějaký tipy taky třeba mm -hmm. jako do detailu, jak funguje třeba ten algoritmus, jestli tady chceš nakousnout. No, to asi klidně můžeme, ale mě ještě napadla otázka, ty jsi zmínil, že, ty jsi měl toho amerického podnikatele, mm -hmm. um, je tam, je to rozdíl, jak třeba to pojímají jako v zahraničí ten LinkedIn a jak ho pojímáme tady v Česku? Mm -hmm. Určitě, řekl bych, že oni ho, ho používají víc jako aktivně, my ho používáme jako takovej denníček, do kterého si píšem, mm -hmm. přijde a v Americe ho používají, že tam je příspěvek každý dva dny, možná každý den i, že to používají fakt jako sekundární platformu třeba k Instagramu, protože to zase bude nějaký jako povědomí o té značce, ať už je to osobní brand nebo prostě brand jako značky, uh, tak, um, tak určitě tam je rozdíl, tak jako to může jako LinkedIn není český, takže zase to jsem prostě trvala nějakou dobu, než to sem jako přišlo a LinkedIn je víc jako businessový v té Americe mi přijde, mm. no. Když Zmiňujeme, že to použiju jako sekundární platformu, tak možná se můžeme trošku i naťuknout ten algoritmus v tom smyslu, že když dám příspěvek na Instagram, jako já, když si chci udělat svůj osobní brand, má smysl skopírovat to a dát to na LinkedIn? A nebo jako co mám udělat, jak to upravit, aby vlastně ta platforma si to přechroustala a ten algoritmus byl ke mně schovývavý? Hmm, jasně, já rozumím, kam tím míříš. Uh, na Instagramu bych nechával videa. Na LinkedInu se teďka jako videa a short form obsah jako testují, mm -hmm. což znamená, že nějaký uživatelé na LinkedInu mají možnost tam ty videa přidávat a zobrazují se jim a nějaký jiné, Prostě AB testing, aby zjistili ty reakce. Na LinkedIn bych to dělal jinak, tam vlastně ten obsah funguje, nebo algoritmus funguje tak, že můžeš označovat lidi a těm lidem se to ukáže, když je označíte, a zároveň se to ukáže všem lidem, který sledují toho člověka, který ho si označila. Takže takhle můžeš multiplikovat ty dosahy, mm -hmm. protože se díky třem označení může to dostat k tisícům lidí, protože ty lidi se to, lidem se to ukazuje. A na feedu toho LinkedInu se vždycky ukazují věci, na které lidi v mém spojení reagují. Takže pokud na to někdo zareaguje, rozšiřuje se to dá a dá a dá. Takže určitě ten obsah jako není u jedný. Uh, Iterka Horáková to dělá velmi hezky. Prostě na, na Instagram přidává jakoby video nějaký, kde dá nějaký popisek a na LinkedInu přidá to stejný video a dá tam prostě nějaký širší popisek, mm -hmm. nějaký jakoby širší kontext toho tý message, kterou chce předat a předávat to vlastně prostě tím autentickým způsobem, kterým to vlastně dělá na tom celém svým linkáči. to děláme hezky. Mm -hmm. Ty jsi hrozně vytížený a už jsme tady zmínili tvůj přítelkyni, takže moje logická otázka je, jak to vůbec jako dát dohromady, jak vlastně vyrovnávat ten pracovní život s tím osobním? Já to osobně občas jako zapomínám, že prostě občas fakt to mám jako tolik, že to je vlastně to poslední, na co myslím. Vím, že je to špatně, já za tom pracovat. Uh, ale je to vlastně o tom hledat nějaký jako alternativy nebo spíš být jako proaktivní v tom, že hele, vím, že toho třeba bylo hodně, ale myslím si, že třeba teď mám jako sobotu full volnou a dám se tam do kalendáře prostě celý den na tebe a půjdeme na procházku, na jídlo. A vlastně to není ani tolik jako o těch věcech, který jako spolu, nebo o těch věcech, kam jdeme, nebo co jako, jestli někam pojedeme, jestli pojdeme na jídlo nebo ne, ale o tom, že se jako dokážu reálně najít prostě, nebo dokážeme najít tu hodinu jako toho času, kdy jsme reálně na tom místě s tím člověkem. Takže občas mi třeba nejvíc pomůže prostě s přítelkyní jenom hodinu ležet a povídat si. Prostě o těch věcech, které jsme zažili, o těch věcech, které nás třeba trápí, nebo o těch věcech, které se jako naopak zadařily. A prostě reálně vědět, že mě ten druhý poslouchá. Nebo ne, poslouchá, naslouchá. Tady rozlišujeme. A naslouchá. Takže to, je, to mi jako hodně pomáhá. A i přítelkyně mi pomáhá v tom, že mě občas jako trkne, že můžeme někam zajít. Prostě myslím si, že už by to jako bylo vhodné, tak to mi jako taky hodně pomáhá. No. Že prostě občas tak jako zapomenu, ale na druhou stranu občas, nebo snažím se to prostě jako mít to, uh, nějak jako v povědomí, přemýšlet nad tím, být iniciativní v tomhle prostě mm -hmm. vést trošku tu druhou stranu. Máš ještě nějaký jako rituál nebo nějaké věci, které rád děláš, když právě si potřebuješ jako vědomě odpočinout od té práce, jako vypnout? Hmm. Mám určitě, ale to je takový hodně nárazový třeba teďka úplně jako náhodná věc, kterou bych měl asi jako moc lidí netyplo. Sleduju jako mistrovství světa v jedné jako počítačové hře, takže teďka jako každý týden těším na svou to naděle, až budu koukat na ty zápasy, které se jako hrajou. Plánoval jsem letět i do Londýna se jako podívat na finále. Mm -hmm. Nakonec jako by ta cenovka těch lístků byla trošku vyšší, než jsem čekal, takže <laughs> jsem za to i prdnul. Ale, ale rád bych tam jako někdy letěl v budoucnu. A takže to, to je teďka hodně takový můj jako time. A moje přítelkyně mi prostě řekla, že na to bude koukat se mnou. Vůbec tomu nerozumí, vůbec neví, o co jde, ale řekla, že si jako vybukovala čas v kalendáři, že si koupíme dobrý jídla a budeme to prostě koukat spolu, což mi přijde hrozně takový jako sladký, že vlastně tomu vůbec nerozumí, ale chce hrozně jako se mnou trávit ten čas a, a podporovat mě v tom. A co mi hodně pomáhalo, bylo chodit na procházky prostě sám, zapnout režim letadlo na telefonu, vystoupil jsem na jedné straně Prahy a došel jsem na druhou a to mi vlastně jako hodně pomohlo. Já mám rád Prahu, mám rád auta a v Praze jezdí hezký auta občas, takže to vlastně kombinují takovýhle dvě témata do sebe. Rád se jako inspiruju v okolních jako věcech, prostě, když vidím hezký dům, vidím hezký auto, vidím prostě nějaký třeba zajímavý pár prostě muže a ženy, jak prostě třeba jdou po ulici nebo jak jedou nějakým autem, tak se jako představím, wow, tak tohle je třeba něco, kde se představu prostě za pár let s mm -hmm. Takže je to dobrý jak na odpočinek, tak i nějakou, na nějakou jako inspiraci. A... Určitě jako cestování, prostě, nebo projet se někam autem jen tak bez cíle, to je tak jako zajímavá věc, doporučuji zkusit každému, kdo má auto. A tak, prostě jenom si vybukovat ten čas v tom kalendáři a nic, nic tam prostě nedávat a prostě naplánovat se to podle sebe. Fitko taky pomáhá, takový jako na vyčištění hlavy hodně, spousta věcí, jenom na to občas zapomínám, no, že ty věci existují, že bych je mohl dělat. Hmm. Jste Jste s k úplný couple goals, já tuhle last sledovat. <laughs> <Děkujem>. <laughs> um... Jaká je nějaká tvoje osobní vize? My jsme tady zmínili, kde vidíš Nexus Creator za pět, za deset let, za rok, za deset let, promiň. Mm -hmm. um, kde vidíš sám sebe? To je hrozně, hrozně, jako vidím v hlavě velmi specifický obrázek, ale tam toho vlastně hrozně moc, v tom obrázku budoucnosti. Uh, milu auta, takže chci mít hodně aut. <laughs> A Ale vlastně, co, co mě jako poslední dobou hodně jako motivuje, je nějaký jako schopnost postarat se o svoje okolí a ne, nemyslím tím, jako koupit někomu prostě hezký dárek Vánocům, ale prostě přijít za rodičům a říct tím, že tady máte kreditní kartu a i ten pobět celý svět, protože prostě si to zasloužíte. Hodně jako jsem člověk, který do budoucna, nebo i teď se snažím jako obdarovávat, že jako ty dárky a to, ta starost o to okolí je pro mě jako to, co mě motivuje nejvíc. Takže vlastně v té svojí vize jako ani nevidím moc tolik sám sebe, jako spíš to okolí, kterýmu jsem něco dopřál. Mm -hmm a to okolí je prostě šťastný. Ať už to jsou moje děti, kteří poletějí třeba do Ameriky studovat nebo kamkoliv. Ať už je to moje přítelkyně, která bude mít prostě dva koně, protože milé koně také prostě bude mít, protože to byl její sen mít vlastní koně. Moje mamka stál který prostě pojedou na, nějakou, jako, nějaký výlet do zahraničí, protože prostě si to můžu dovolit. A, nebo můj brácha, který mu koupím třeba nový auto, nebo, nebo se, jak řekl, koupím nový studio, protože prostě je velmi jako umělecky zadaná, nebo nadaná. Vlastně jako tohle hlavně motivuje víc než že si já něco dopřeju. Že prostě to je až taková jako věc, teda, kterou tam vidím, že OK, to je hezky, ale tohle je vlastně to, co vidím na popředí toho všeho. Prostě to, to spokojený okolí kolem mě. Takže to ta rodina, kamarádi, přítelkyně, děti, spíš tohle to no. Mm -hmm. A vlastně se to dva roky zpátky jsem byl šlený materialista a potřeboval jsem mít všechny věci na světě a vlastně postupně se to jako překlání do toho, že spíš mi jde o to okolí, pro který vlastně teďka pracuju, pro který prostě jako teďka se snažím něco vybudovat, aby oni potom v budoucnu mohli mít to, co prostě si myslím, že se zaslouží to, co dělají v životě, že jsou to dobrý lidi, protože že mě rodiče prostě vychovali, z toho, že brácha byl takový super brácha, jaký byl, a z to, že přítelkyně se mnou byla skrz ty prostě tyhle ty časy, kdy jsem na ní jako zapomínal občas. A, takže tak, to mhm. je vlastně moje nějaká jako vize budoucnosti. Máš ještě něco, co bys chtěl sdělit našim posluchačům? Hmm, nebojte se, zkušit ty věci, inovujte a nebojte se mluvit o svých názorech. To za mě asi nějaký jako nejdůležitější message. Super. Tak já ti moc děkuji, Šimane, že jsi dneska přišel k nám do podcastu. Já moc děkuji za pozvání. Nemáš vůbec Děkujeme a naší provozně ekonomické fakultě, že tady můžeme točit v tomto studiu. Děkuji Martinovi a Vojtovi, děkuji Silví, našemu mistrovi zvuku dneska. A děkujeme i vám, naši posluchači a diváci, že jste nás doposluchli až sem. Určitě se podívejte ještě na nějakou další epizodu. Nechte nám v komentáři názor, co jste si o této epizodě mysleli a jaká je třeba vaše vize do budoucnosti. A uvidíme se zase u dalšího dílu. Ahoj. Ahoj.